Tak jo, dobré ráno. Já se jmenuji Petr Krčmář a přednáším tady vlastně skoro od úplného začátku už mnoho let, takže mám tuhle akci moc rád a vždycky jsem rád dojedu do Brna. Přestože si někteří lidi myslí, tak to není pravda, nejsem z Prahy a nikdy jsem z Prahy nebyl. Jsem z Liberce a můžete mě znát z webu root.cz, z akcí pořádaných VPS Free, z Linux Days, což je spřátelená konference v Praze a můj web je petrkrčmář.cz. Na tom webu už najdete tuhle prezentaci, najdete tam potom i odkaz na video a nějaké další historické odkazy na jiné přednášky, nejen na OpenAutu, které jsem dělal. Tak, dneska si povídat o spoustě zkratek, které jsou na začátku v titulku té prezentace, svcb, https, ddr, a nějaké další. HTTP se znáte, určitě, ale tohle je recyklace té zkratky použitá v jiném textu. Tak celé vzniká DNS, čili systému doménových jmen. Tak začnu obecně, co to je, jak celé funguje. Ty informace v DNS jsou rozložené v něčem, čemu říkáme doménový strom. A to jméno, které používáme, chceme přeložit, tak se skládá z nějakých částí, které se oddělují tečkami. Tady je příklad anas.du.krkmář.cz, na kterých mám koma, tak oni si tam můžou použít. A já je mám pojmenované po ovoci, mám tam ananas, banán, citron a další. A funguje to tak, že vždycky vlevo je nějaký konkrétní stroj, v tomhle případě ananas, a vpravo je ta nejobecnější část, CZ. Ten popis, nebo ten zápis oddělený těmi tečkami, popisuje průchod celým tím doménovým stromem, když hledáme ty informace. Postupuje se zprava doleva, úplně vpravo je kořenová zóna, ta se tam nepíše, ale ta by tam taky správně měla být. Její jméno je všem prázdné, to znamená, že na konci se taky píše tečka a za ním je jako prázdné jméno, takže se nejdřív zeptáte na tohle jméno v kořeni, to jsou nějaké vrcholové servery, autoritativní úplně na vrcholu té hierarchie, kde položíte ten dotaz, ty samozřejmě nemají tu finální odpověď o tom ananasu, ale řeknou vám, že někde jsou servery, které se zabývají zónou .cz, jsou to tyto, dostanete seznam, vy pokračujete dál, zeptáte se tady v CZniku nějakých serverů, jestli neví, a on vás zase přesměruje dál a takhle postupně postupujete tím stromem, až skončíte v nějakém mém DNS serveru, který já provozuji několik, jednoho z nich se zeptáte a ten už vám dá správnou odpověď. Ta odpověď je nějaký záznam, nějakého typu, který obsahuje nějaká data. Typicky to může být záznam typu A, což je IPv4 adresa, nebo 4Ačka, což je IPv6 adresa a podobně. Ta hloubka je tady omezená na 127 úrovní, to znamená těch teček tam může být až 127, ale tolik samozřejmě běžně nepoužíváme. Používáme většinou 4 až 5. Tady je nějaké naznačené, jak ta stromová struktura vypadá. Nahoře je ta kořenová zóna, té se zeptáme, chceme třeba mid.edu. On nám řekne, nevím, ale bych se zeptat na nějaké servery, které ví o té zóně edu a tam už se dozvíte potom, jak to vypadá dále. V tom systému DNS vystupuje několik různých typů serverů. Autoritativní server je ten, kterého se právě ptáme na ty informace. Na něm běží nějaká služba, má tam nějaká data a ta nás zajímají a proto se ho můžeme ptát. Můžeme se ho zeptat přímo cíleně konkrétního serveru, co víš o tomhle doménové jménu, anebo k němu dojdeme právě průchodem přes ten doménový strom. Celý vtip toho je, že nemusíme mít na jednom místě všechny informace, ale můžeme je mít takhle hezky rozložené. A vždycky každý správce se stará jenom o kousek té svojí zóny. Jo, takže neexistuje nějaký obrovský soubor, ve kterém by byly miliardy domén. Tady třeba na univerzitě se někdo stará o, dejme tomu, desítky záznamů někde, možná jsou stovky, možná jich je víc, ale vlastně stará se jenom o tu doménu nebo zónu vut.cz a všechno, co je vlevo, případně může některou zase další část, třeba pro určitou fakultu, může zase delegovat na nějaké další servery, kde se o to stará někdo další. A takhle se vlastně rozdrobují ty pravomoci, řekněme, v té doméně.
DNS záznam je nějaká ta jednotka informace, na kterou se ptáme. Ta je uložena ve formátu zdrojového záznamu. Může jich být libovolný počet a můžou se i opakovat typy. Není vůbec problém, když prostě se zeptáte na záznam typu A, čili na nějakou IPv4 adresu a dostanete 6 záznamů. Jo, to je úplně běžná věc. Každý ten záznam obsahuje vždycky 5 položek, nějaké to jméno, ke kterému se vztahuje, třeba ananas, živost nebo životnost, jak dlouho může být kešován, jak dlouho si může ten, kdo se ptá, ten záznam podržet, aniž se na něj zná. Ptá znovu, je to v sekundách až 68 let, to je jenom pro zajímavost, kolik tam může být, ale v praxi tam používáme nějaké desítky minut nebo maximálně hodiny. Pak je tam nějaká třída, to je vždycky hodnota in jako internet. A pak je tam typ, to je jaký je typ toho záznamu, třeba je to ten typ A. A pak ta samotná data, která jejíž podoba závisí na tom, jaký ten typ záznamu to je. Buď je tam třeba ta IP adresa, nebo je tam nějaké další doménové jméno, nebo nějaký textový řetězec a tak dále. Celý formát toho paketu, který se přenáší v tom formátu DNS, protože to je i ten síťový protokol, tak je binární, je to jako hodně komprimované. Nemyslím tím, že by to používalo GZIP, ale že tam ta data jsou velmi jako zhuštěná. Je tam nějaký slovník jmén třeba, na který se odkazuje, protože to jméno se může mockrát v té zprávě opakovat, tak aby se tam neopisovalo pořád dokola ananasdů, Petr Kočmář CZ je tohle a taky ananasdů, Petr Kočmář CZ je taky tohle. Tak to tam uvedete jednou a pak tam jsou na to jako záznamy. Ten formát je poměrně jako hodně zhuštěný a nedá se moc očima číst, ale proto nástroje, které s ním pracují, vám to umí rozepsat jako hezky do lidsky čitelné podoby, ale takhle se to ve skutečnosti nepřenáší. Jaké běžné typy DNS záznamů používáme? Každá zóna musí mít záznam typu SOA, čili Start of Authority, začátek zóny, kde jsou nějaké informace o té zóně, její verze a další podrobnosti. A pak tam můžou být volitelně ty jednotlivé záznamy. Jak jsem říkal, Ačko, 4Ačko, to jsou ty IP adresy. Může tam být CNAME, o tom budeme ještě mluvit. Přezdívka na jiné jméno, to znamená, že já můžu prohlásit, že ananas je přezdívka pro banán. Takže tady žádné další informace nejsou, ale když chceš nějaké podrobnosti, tak platí to, na co se ptáš na ananas, se zeptej banána a to platí i pro ananas. Jo? Je tam možné prostě takovýhle odkaz celého toho jména udělat přezdívku. Záznam typu PTR je naopak, to se používá v reverzních dotazech, kdy se ptáte na IP adresu a chcete k ní jméno pro to reverzní dotaz. Pak je tady NS záznam, NS jako name server, ten se právě používá pro to odkazování, čili vy se zeptáte na Ačko, ale on vám místo Ačka řekne NS. Tím pádem říká, ptej se tímhle směrem a tam pokračují to dotazování. MX záznam řeší jméno poštovního serveru pro danou doménu, takže vy se zeptáte, chci poslat něco na rektorat@vut.cz, takže se zeptáte na MX záznam pro vut.cz a on vám řekne, je to pošta.akademievěd.cz třeba. A vy víte, že na tenhle server máte natlačit poštu pro vut.cz například. A pak tam může být nějaký obecný záznam typu TXT, kde může být textová informace, jakákoliv, pak záleží na tom příjemci, co s tím udělá, jak si s tím poradí. Těch záznamů je samozřejmě víc, další přibývají a právě o těch bude zbytek téhle přednášky. Jak to funguje na webu? Protože to je dneska nejpoužívanější služba na internetu, spousta lidí má pocit, že internet rovná se automaticky web. Ono to tak v mnoha případech je a řekl bych čím dál víc, protože čím dál víc služeb spoléhá na to, na ten web i různá API a podobně, dneska máme vlastně přes web. Typicky máme nějakého klienta, což bývá prohlížeč, a ten chce načíst obsah. Podívá se do celé té URL, kterou tam máte zadanou, že chcete načíst, vysekne z ní doménu a zeptá se operačního systému, nechá si přeložit v něm jméno na adresu. Dneska máme velmi často k dispozici IPv4 i IPv6, je tam nějaký asynchronní protokol HAPI, nebo protokol algoritmus HAPI Eyeballs, neboli spokojení diváci bychom mohli říct, který se snaží asynchronně zeptat na obě ty adresy, nebo všechny adresy a odkud dostane první odpověď, tu používá, takže kdyby jeden z těch protokolů byl rozbitý, tak to těm uživatelům funguje, zakryje to pro ně tu nefunkčnost. Takže on se vyptá na ty adresy v doméně, dostane některé ty záznamy a navazuje TCP spojení.
Navazuje TCP spojení na výchozí port, což v případě HTTP je port 80, HTTPS je port 443, plus vy tam můžete v rámci toho prohlížeče třeba za tu adresu dodat ještě dvojtečka a číslo portu, třeba 1234, a tím pádem tím jako změníte to nastavení a nebude se to ptát na 443, ale na 1.24. A naváže se spojení a pak už probíhá nějaká aplikační komunikace, chci titulní stránku, chci obrázek a podobně. Tohle nám v mnoha případech ale nestačí, protože nám tady chybí některé věci. Například máme pevnou vazbu mezi identitou a umístěním toho serveru. Nemůže tam být něco ještě mezi, že bychom jako provedli něco jako u MX záznamu, odkaz na nějakou službu, která nám ten web vyřizuje, to nejde, je tam vždycky jako IP adresa, využívá se přímo ten A nebo 4A záznam. Neumíme signalizovat port, nemůžeme říct, že web na Ananasu běží na portu 1.24, to není jak, jo, v doméně. Nedokážeme signalizovat protokol, jaký se tam bude používat. No, buď máme HTTP nebo HTTPS, nebo pak se to nějak dohodne a pak se to nějak přepne, ale na začátku tohle neumíme tím standardním způsobem sdělit. Nedokážeme signalizovat transportní protokol bezpečný zase. Jo, to se zase je na té aplikační úrovni, jestli jsme napsali ESCO za HTTPS nebo ne, ale v doméně tohle nijak nezdělíte. Problémem je alias celé zóny nebo domény, protože ten záznam typu CNAME nemůže být v Apexu. Apex je ten vrcholek té zóny, třeba VUT.cz. Tak tam nemůžete dát CNAME na, teď budu zlý, ČVUT.cz, protože záznam typu CNAME se nesmí kombinovat s jinými záznamy. To pak vznikne nevalidní zóna. A jak jsem říkal, v té zóně určitě máte záznam typu SOA, jo? To je Start of Authority. To znamená, že tam není možné dát CNAME. Takže tohle to chce přesměrovat celou tu zónu, od toho Apexu nejde, pomocí CNAME. A z toho vlastně jsme jako omezeni jenom tím, že pro ten web používáme jenom ty IP adresy. Na tohle existuje obecné řešení, které se jmenuje server jako servis a je to typ 33, o těch typech tam ještě bude řeč. To je vlastně zároveň jako hodnota toho typu, která se přenáší v tom paketu. Jo, každý ten typ toho záznamu má svoje číslo, až je jich tam 256, mám pocit, nebo víc ještě. To teď nevím, jestli to je jednobajtová nebo dvoubajtová hodnota, to není podstatné. Ten záznam je, řekněme, obecnější záznam, který je podobný MX záznamu. MX záznam je pouze pro poštu, ale vy můžete používat záznam typu server pro jinou službu. A tam dokážete dostat informace o tom, o serveru, který tu službu poskytuje, nějaké další podrobnosti. Používají to některé služby, třeba LDAP, SIP nebo XMPP. XMPP je Jabber, znáte asi Jabber. Na webu to není podporováno, bohužel. Ten záznam vypadá nějak takhle. Jméno je třeba SIP, nebo podtržítko SIP.TCP pro doménu example.com a on vám řekne, že záznam server je takovýhle a obsluhuje tu službu SIPserver.example.com. Nevýhoda tohodle je například, že vyžaduje potom, že v tom záznamu je zase doménové jméno, takže to po vás vyžaduje další dotaz. Jo, na tu novou doménu, na to, a kdo je to ten SIP server, a pak teprve můžete tam třeba telefonovat, protože SIP je pro telefonii. Proč na webu nepoužíváme tenhle záznam? Ono se to nabízí, on je poměrně starý. Tady vidíte RFCčko 2782, odkazy na tyhle ty standardy tam budou ještě dál, dneska jsme někde skoro u 10 000, jo? Čili standard, který má číslo 2000, je velmi starý, nějaké desítky let. Proč se to nepoužívá? No zejména proto, že to nepovoluje standard, protože to RFC říká, že to můžete používat jen v případě, že s tím počítá ten standard toho protokolu, který má ten záznam využívat. Jo? Čili pokud protokol SIP nebo RFCčko, které popisuje SIP, říká, že můžete použít server záznam k tomu, abyste se dostali k tomu názvu toho serveru, tak fajn, tak můžete, ale ve webových standardech nic takového není. Bylo několik pokusů to tam přidat, 2002, 2009, 2014, ale vždycky to nějak jako vyšumělo a nikam se to jako nedostalo. Odpůrci obvykle zmiňují, že to je složité a že to hlavně zvyšuje latenci, což speciálně tvůrci těch prohlížečů nemají rádi, protože prostě chtějí, aby ten uživatel to viděl jako hned a ne, aby se zdržovalo nějakou DNSkou. A
A tady je problém, že minimálně musíte jako ještě potom server provést ten další dotaz, což je jako potíž. Jo. Říkají, že je to nerozšiřitelné, že je to jako strašně zkostnatělé a jako není to žádoucí, aby se to na webu používalo. Proto se vymyslela nová věc. Vidíte, celkem nová je vlastně rok starý standard z listopadu 23. A tady vidíte, že to RFC má 9460, jo, takže jsme jako opravdu o desítky let někde v budoucnu. A to jsou nové DNS záznamy typu SVCB a HTTPS. Ten HTTPS je speciální případ obecnějšího SVCB a proto se nejdřív budu věnovat tomu HTTPS, na tom to vysvětlím a pak řeknu, že se to dá zobecnit. A tady je podstatné, že už v tom záznamu jsou všechny informace pro připojení k tomu webu, všechny ty podrobnosti, které jsem vypisoval, že ten současný stav jako neumožňuje, tak tady do tohohle to bylo přidáno. Navíc je to rozšiřitelné, takže když v budoucnu vymyslíme HTTP 7, které bude potřebovat, nevím, kvantové šifrovací klíče a něco k tomu umělou inteligenci, tak to do toho DNS záznamu pravděpodobně budeme schopni přidat. Podstatné taky je, že všechny ty informace jsou v jednom jediném záznamu, takže položíte jeden dotaz, dostanete jednu odpověď, všechno víte a připojujete se, což mají ti tvůrci prohlížečů a těch služeb jako moc rádi, že to je rychlé. A umožňuje to oddělit tu identitu od hostitele služby, to si ukážeme. A nabízí to taky novou metodu toho doménového aliasu místo toho CNAME. Takže můžete prohlásit pro weby na https.example.com si zajdi k svc.example.net například. Jo? Tenhle host tady to pro mě vyřizuje. Jak vypadá ten DNS záznam? Ten má typ 65. Pokud používáte třeba starší autoritativní server, který neumí ještě ten typ HTTPS, tak tam vždycky můžete do konfigurace, do té zóny napsat type 65 a on do toho bajtu prostě nacpe naslepo 65, aniž tuší, co to znamená. Ale vám to bude fungovat, protože to je ve finále to tež. Ten záznam obsahuje prioritu, podobně jako MX, a jede se od spora nahoru. Takže když tam budete mít 5, 12, 60 a 100, tak se začne tou 5 a půjde se nahoru. Speciální varianta je 0, tomu se dostanu. Takže za normální okolnosti, když používáte tenhle ten záznam, tak byste tam neměli mít nulu, protože ten se chová jinak. A potom následuje seznam parametrů ve formátu klíč rovná se hodnota a ty se oddělují mezerou. No, pokud je tam víc hodnot, dávají se do uvozovek, oddělují si čárkou, jednoduché. Tak, jak to může vypadat? Dotaz do DNS můžete pokládat pomocí utility dig, tady dole to vidíte v tom příkladu, a můžete se zeptat dig HTTPS nebo dig type 65, to je totéž, na nějakou doménu a dostanete odpověď pro jméno example.com, HTTPS je typ HTTPS, priorita 1, platí pro tečku, čili pro tuhle doménu, a tady jsou potom nějaké hodnoty, které tam můžou být. Tady je ALPN, IPv4 hint, IPv6 hint. Jo, vidíte, ten zápis je úplně jako jednoduchý. Jaké parametry jsou tam použitelné podle toho současného standardu? První, co jsme tam viděli, ALPN, ten umožňuje definovat, jaké protokoly ten server bude umět, s čím se na ně můžete spojit. No default ALPN, tím můžete nahlásit, tohle nemá žádnou hodnotu, to tam prostě jenom uvedete, že se vyhýbáte nebo u klienta vypínáte podporu standardního protokolu nebo výchozího protokolu. Vždycky, když není uvedeno jinak, tak ten klient může přejít na, podle zase nějakého standardu na nějaký základní protokol. V případě webu je to HTTP 1.1, klasický textový, ale vy mu to můžete zakázat. Vy mu řeknete, umím HTTP 2, HTTP 3 a na nějaký výchozí zapomeň. Takže pokud neumí použít jeden z těch dvou, tak on klientovi řekne, nemohl jsem se tam spojit. Jo? Přestože by ještě mohl zkusit HTTP 1, ale má to zakázané. Pak je tady port, to je právě úplná novinka. Tam můžeme uvádět port té služby. Můžou tam být IP adresy, může tam být ECH, což je Encrypted Client Hello, může tam být cesta k poskytování DNS over HTTPS a můžou tam být doplňující parametry pro HTTP 3. Tady je odkaz dole v registru IANA, je seznam těch věcí. Podrobně k některým těm položkám. Jo, ještě jsem neřekl mandatory. U těch některých těch protokolů může být definováno, že některé položky ten klient musí povinně zpracovat a znát je. Pokud je nezná, tak je může ignorovat. Ale vy můžete říct někdy v budoucnu, tím, že to je rozšířitelné,
že některá z těch položek nově bude povinná třeba, aby se to dalo vůbec navázat to spojení, protože nevíme, jaké další protokoly, jak bude vypadat HTTP 4 třeba. Takže my jsme schopni potom tam přidat další položky a v rámci toho, té položky mandatory je můžeme vyjmenovat, že aby se mohl k tomuhle, k téhle službě připojit, musíš rozumět těmhle položkám. Třeba tam bude HTTP 4 key třeba položka. Jo? A vy mu tam řeknete, mandatory rovná se HTTP 4 key. To znamená, pokud té položce nerozumíš, tak ji nesmíš ignorovat a musíš vyhlásit, že se k tomu serveru neumíš připojit. Protože to stejně nebude fungovat, když mi nepřidáš třeba ten klíč nebo něco dalšího, co teď ještě neumíme předpokládat. Jo, je tam možnost jako přidat tomu klientovi povinnost rozumět některým položkám. Takhle. Tak, některým těm věcem trochu podrobněji. ALPN je protokol, který původně vznikl, nebo je to rozšíření spíš, které vzniklo pro TLS, to je ta šifrovací vrstva, když si klient vlastně domlouvá na začátku spojení pomocí klient hello, tak vlastně může serveru se serverem si rovnou vyjednat, čím spolu budou potom komunikovat uvnitř. Jo, protože do té doby, dokud tohle nebylo, tak bylo potřeba navázat spojení nejdřív po HTTP 1.1, potom v hlavičce si říct, server poslal zpátky nějakou hlavičku update a řekl, no ty si se mnou teď sice povídáš HTTP 1.1, ale já umím HTTP 2, umíš to taky? A se klient řekl, já to umím taky. A začalo se znovu navazovat spojení, jo, což víme, že je jakož problém a zdržuje to. Takže se vymyslela tahle věc, ALPN, kdy už na začátku, když se domlouvá to šifrování, tak se ještě řekne, jo, a umím HTTP 2, jo, já taky. A rovnou se potom jde do té komunikace. Tady jste schopni to dát ještě víc dopředu a už v tom DNS dotazu tu informaci dostanete. Čili vy se zeptáte na openalt.cz a rovnou můžete dostat nějaké podrobnosti, IP adresy a tak, jo, a ještě umí HTTP 2, jo, už na začátku. V současnosti jsou použitelné tyhle volby. HTTP 1.1, v závorce jak se to zapisuje do toho doménového záznamu nebo DNS záznamu, to je normálně http://1.1, HTTP 2, to je klasická H2, případně HTTP 2 over TCP, to je H2C, to je nešifrovaná varianta. HTTP 2 se dá i nešifrovaně posílat po síti, ale prohlížeče to nepodporují, takže se to nepoužívá. Ale je to jako možné v principu. Nepodporují to proto, že se ví, že spousta sítí je jakož problematických z klientského hlediska a pokud si na standardním portu nějakém 80 začnete posílat něco jiného než web, to znamená než HTTP teda, a začnete tam tlačit nějaký nový binární protokol HTTP 2, tak vám to ta síť může uříznout a nepustí vás tam. Jo? Takže se to vymyslelo tak, že se používá to vždycky v zašifrované podobě, kdy vám do toho ta síť nemůže povídat a nemůže vám do toho zasahovat. Ale ta volba existuje, ale říkám, nepoužívá se. A další protokol, který tady je poslední, je H3 nebo HTTP 3. Viděli jste, že jsem jich tam měl vyjmenovaných víc v tom příkladu, takže je to možné. Pořadí těch voleb, které tam dáte, H3, čárka H2 nebo H2, čárka H3 je důležité, protože ukazuje preferenci, začíná se zase tím prvním. Takže napíšete H3, čárka H2. Takže umím HTTP 3, pokud ty ho neumíš, můžeme zkusit HTTP 2. A tady je zmíněna znova to no default a LPN, kdy se zakazuje ten výchozí protokol, takže vy můžete vlastně zvýšit jako provozovatelé serverů tu svoji moc nad tím, jaké protokoly budou zvoleny, protože vyjmenujete nějaké a řeknete, další jsou zakázané. Další položka, která tam byla vidět, byly IPv4 a IPv6 adresy. Tam může být zase seznam adres, nemusí tam být jedna, může jich tam být zase seznam oddělený čárkou. Pokud klient žádné adresy nezná, tak se je odsud rovnou doví, nemusí se ptát na nic dalšího a rovnou se může připojovat. Pokud ty adresy ale od někud zná a má je nakešované, tak by je měl tyhle nápovědy ignorovat. Jo, čili pokud už se někde z dřívějška nějak dozvěděl tu informaci, nebo je má někde jako v etc/hosts, tak ty by měly mít přednost a měli byste tu nápovědu, protože se to jmenuje hint, měli byste ji jako klient by ji měl ignorovat. Pozor na to, že tady není žádná preference. Ty adresy se dají právě používat úplně asynchronně, kde tam právě vstupuje ten algoritmus, například ten algoritmus Happy Eyeballs, takže vy nemáte jako správce toho serveru možnost nějak ovlivnit, na kterou tu IP adresu půjde primárně ten dotaz. To je na tom klientovi. A klient samozřejmě vždycky může použít i ty záznamy typu A nebo 4A, pokud se něco rozbije nebo nemá podporu toho záznamu HTTPS, tak vždycky může jít na tu IP adresu a použít to postaru. Úplně novou položkou tady je port,
což je novinka, kterou jsme dřív jako neměli, neuměli jsme to nějak signalizovat. Uvádí se tam samozřejmě číslo portu pro TCP nebo UDP, to pak záleží na tom, jaký ten transportní protokol si klient zvolil. A musí o číslo od 0 do 65535, nesmí tam být víc těch položek port, ano, a nesmí tam být ani jiné znaky, musí tam být jenom to číslo. A pak je tady položka ECH, Encrypted Client Hello, dřív se to jmenovalo SNI, o tom jsem tady kdysi taky měl zrovna na OpenAltu přednášku o SNI, kdy vy signalizujete zase, máte jiný problém, ale souvisí s tím zabalením těch vrstev do sebe, kdy vy, když vyjednáváte s někým, s nějakým serverem si tu šifrovací vrstvu, tak on vám musí předat v rámci toho nějaký certifikát a v tom certifikátu jsou jména, pro který ten certifikát platí. Jenže vy se spojujete na IP adresu, takže on neví, s jakým jménem, jaký web potom budete uvnitř chtít. No. Takže to byl před 10 lety veliký problém, když se začalo s masivním nasazováním HTTPS, protože pokud jste na jedné IP adrese měli jako hromadu různých webů a měli jste pro každý jiný certifikát, tak na začátku ten server nevěděl, který z těch certifikátů vám má vlastně dát, protože jste mu to ještě neřekli. Vy to budete říkat až uvnitř toho šifrovaného tunelu, budete pomocí HTTP říkat, jako já bych chtěl prosím vidět openalt.cz. Takže se vymyslelo SNI, což je zase rozšíření do hlavičky, kde prozradíte tu doménu už na začátku. Vy řeknete, chtěl bych šifrovat, a pak budu chtít mluvit s openalt.cz a server, aha, výborně, vylosuje správný certifikát a zbytek proběhne. Problém téhle věci je, že ta hlavička je nešifrovaná a může se do ní kdokoliv podívat a zase někdo může říct nás tady na síti zlý správce no, openalt.cz, to je nějaká divná doména, tam vás nepustím. Protože on vidí, že chcete openalt.cz, vy mu to prozrazujete ve viditelné podobě. Takže se vymyslelo SNI jako encrypted, SNI znamená Server Name Indication, čili oznámení serverového jména, a před to se dalo to encrypted a umožňuje to zašifrovat vlastně už ten úvodní paket, protože se rozdělí vlastně ta komunikace na vnější a vnitřní část, přičemž pro tu vnější část je použit záznam právě v DNS, ve kterém je uložený šifrovací klíč, který ten klient si může vzít a rovnou ten první ťukací paket, klient hello, už zašifruje tím klíčem a pošle ho jenom tomu serveru. Server si ho dešifruje, zjistí, aha, jasně, openalt.cz, on chce se mnou komunikovat, umí tyhle protokoly a už se začne navazovat to šifrované spojení. Takže v rámci té sítě pak není vidět, s kterým tím serverem se chcete bavit. Tuhle věc musí podporovat samozřejmě klient i server, což vyžaduje nebo zahrnuje i šifrovací knihovnu, typicky OpenSSL. Ten záznam v DNS obsahuje veřejný klíč a podrobnosti k tomu protokolu, který se používá pro to zašifrování. Jo, je to jako logické, abyste mohli ten paket úvodní zašifrovat, musíte vědět čím a jak to udělat. To je právě zapsané v tom záznamu. Zatím je to velmi experimentální. Jsou některé servery, které už to podporují. V distribucích to ještě není, musíte si to sami sestavit, pečnout si jak tu šifrovací knihovnu, tak ten webový server. Pak ještě ukážu, kde si to můžete vyzkoušet. Říkal jsem, že priorita 0 je speciální režim, tak to vysvětlím tady. To je takzvaný režim alias a to je právě to, co umí nahradit ten záznam typu CNAME. Tady dole vidíte příklad, můžete si to i vyzkoušet, ono tam skutečně na té doméně je. Když se zeptáte na záznam typu HTTPS na doménové jméno petrkrčmář.cz, tak se dozvíte, že ten záznam tam je, má prioritu 0 a jeho obsah je www.petrkrčmář.cz, jo? Čili je to vlastně to přesměrování. Pokud je jich tam víc, tak si klient volí jeden náhodně, tam už žádná subpriorita není, všechny budou mít 0. A tady je výhoda v tom, že se dá použít právě na rozdíl od toho CNAME, se dá použít i v tom Apexu zóny. A platí vlastně vždycky jenom pro tu službu, která se snaží využít. Není to jako na úrovni DNS přesměrování, což je ten CNAME, ale je to na úrovni aplikační. Čili ta služba, pokud to té položce HTTPS rozumí, tak ji může využít. Jo? Ale neblokuje to kombinaci s ostatními záznamy,
což já to takhle tady mám. Jsou tam i jako jiné záznamy, třeba ty Ačka, které vás navedou na ten server, který vás stejně přesměruje na to www. Jo? Jenom si můžete tímhletím záznamem vlastně zkrátit cestu. Tak a teď z obecnění toho, co jsem říkal, existuje záznam SVCB, ten je typ 64 a navíc obsahuje i název služby v konkrétním formátu, který už jsme vlastně částečně viděli a je možné tam strčit i nestandardní port. Jo, takže tady vidíte příklad, že když se chcete připojit na nějaké API, nějaké služby, která se jmenuje FU, ale mohlo by tam být třeba SSH, to je úplně jedno, na portu 8443, tak vás to pomocí SVCB přesměruje, že tam je to obsluhováno na serveru svc4example.net například. Jo? Čili je to zase nějaká doplňková informace k tomu, k té konkrétní službě na konkrétním portu a můžete prohlásit, že běží někde jinde nebo tam předat zase nějaké parametry a podobně. Jo? Čili zatímco to HTTPS je myšleno přímo jenom pro web, tak to SVCB může být využito pro nějakou jinou úplně další službu. Na to ještě navazuje další záznam, který se jmenuje DDR. Je to Discovery of Designated Resolvers. Mohli bychom říct něco jako objevení jmenovaných resolverů nebo delegovaných resolverů. A to je záznam, který umožňuje provozovateli rekurzivního serveru, to je ten server, kterého se ptáte. Asi znáte 4.8, jo, třeba, nebo 4.1, nebo 4.9, nebo ODVR od CZNICu, nebo OpenDNS a další služby, prostě mají, můžete se jich zeptat a oni vám dají odpověď, oběhnou ten internet, získají od těch autoritativních serverů ty odpovědi, ty záznamy a složí vám tu odpověď pro vás. A existují dneska, buď se můžete ptát pomocí protokolu DNS, který je ale nešifrovaný, a existují i jako jiné protokoly šifrované, ale vy musíte nějak signalizovat, že ten server je podporuje a může se na ně zase přejít. Jo? Je to trochu podobný problém, jak s tím HTTP 2. A je to, k tomu je právě určen ten záznam typu DDR, kdy vy jste klienti, víte, že existují 4.8, chcete se s nima bavit, ale oni vám dokážou potom říct, že můžete použít i nějaký z těch zabezpečených protokolů. Předá se tam, jedny z těch dalších možností jsou DNS over TLS, DNS over HTTPS nebo DNS over QUIC. Zase tam jsou RFCčka, která to popisují chronologicky, vidíte, že to stoupá. Takže to musíte nějak tomu klientovi říct. V místní síti, třeba konkrétně tady, že jo, se dozvíme o DHCP, případně když máme IPv6, tak pomocí router advertisementu se dozvíme IP adresu toho serveru. Ale to nám nestačí, potřebujeme nějaké další informace navíc předat tomu klientovi. Typicky doménové jméno kvůli certifikátu, pokud máme DNS over TLS nebo HTTPS, zase tam sestavíme TLS-kové spojení pomocí certifikátu, takže potřebujeme znát jméno. Případně, pokud používáme DNS over HTTPS, tak potřebujeme znát adresu, na kterou máme posílat ty dotazy v rámci toho web serveru. Jo? A můžeme předávat další informace, nějaký nestandardní port. Jo? Potřebujeme to signalizovat tomu klientovi. To znamená, v principu já mu potřebuji vám říct, ano, vy tady znáte místní server 192.168.1.1, ale existuje jeho šifrovaná varianta pomocí DNS over HTTPS na adrese dns.openalt.cz, která používá tenhle port 5271. Jo? Tohle vám vlastně potřebuje ten místní server na IP adrese 192.168.1.1 nějak říct. Ten standard definuje dva mechanismy. Buď podle toho, jestli znáte IP adresu nebo už znáte nějaké doménové jméno, a v případě, že znáte IP adresu, což je to, co jsem teď popsal, 192 a tak dále, tak se můžete ho zeptat na jméno podtržítko dns.resolver.arpa. To je speciální vyhrazené jméno. A vy dostanete tou nešifrovanou cestou, ještě tím původním dotazem, odpověď na ten záznam typu SVCB s podrobnostma o tom, kam můžete přejít na tu šifrovanou variantu. Když znáte doménové jméno, tak se můžete zeptat na to doménové jméno, třeba jste se nějak dozvěděli, že tady je dns.openalt.cz a vy se rovnou přímo toho jména zeptáte na SVCB a zase dostanete tu informaci, jak můžete jako povýšit se na tu šifrovanou variantu.
Kontroluje se tam, abyste věděli, že ten přechod proběhl jako správně na server, který s tím původním nějak souvisí, tak se tam kontroluje buď IP adresa, čili vy jenom vyměníte protokoly, ale komunikujete pořád se stejným serverem, anebo musí existovat certifikát, který obsahuje tu původní IP adresu. Jo, což v případě té privátní adresy jako nejde, to vám nikdo nevystaví, ale v případě třeba 4 jedniček, to tak klidně může být, 4 jedničky patří Cloudflareu a ten má normálně i na webu certifikát, který má v ASNku, v alternativních jménech, má normálně i IP adresu, ty 4 jedničky tam má. Jo, takže to můžete zkusit, má tam 111, má doménu 1.1.1.1, už to je moc pěkné, plus má teda 1.1.1.1. Takže on vám může vrátit pomocí tohoto záznamu informaci o tom, že třeba na doméně 1111 běží DNS over HTTPS a vy si zkontrolujete, že to je ten správný server, tím se pojádáte do certifikátu a tam jsou 4 jedničky. Což je ten server, se kterým jste se bavili předtím, takže víte, že se bavíte pořád se stejným provozovatelem, poskytovatelem a tím pádem nedošlo k žádnému problému. Existují situace vyjmenované, kdy to klient může tu kontrolu vynechat, například na těch privátních adresách, jo, tam prostě je jasné, že tam jako nezískáte veřejně validní certifikát nebo důvěryhodný od veřejné autority na privátní adresy. A pak ale se předpokládá, že ten resolver by měl mít skutečně stejnou IP adresu jako ten původní. Tady je nějaký příklad, jak to může vypadat. Zase využívá to ten záznam typu SVCB, proto je to tady v té přednášce. A můžete tam mít víc těch záznamů, čili vy můžete nabídnout tomu klientovi vlastně, že může použít třeba to DNS over TLS nebo DNS over HTTPS a je na něm, jak si to vybere. Tady vidíte nějaký DNS example.net, záznam typu SVCB pro example.net a máte tam uvnitř nějaké další podrobnosti, že je možné použít H2, případně DNS over TLS nebo QUIC dole. A můžete tam doplnit port a nějaké další informace. No, čili zase vlastně jedním dotazem dokážete vlastně toho klienta přepnout na tu, nebo ten klient se dokáže přepnout na tu šifrovanou variantu. Když známe jenom IP adresu, tak to funguje tak, že my vlastně nemáme na jaké jméno se zeptat, proto je tam tady tenhle ten zástupce, podtržítko DNS Resolver ARPA, kde dostaneme ty samé informace, jo, ale od IP adresy. Plus vlastně je řečeno, že by v té odpovědi měly přijít ještě záznamy s Ačkem nebo 4 Ačkama, podobně jako u Glu záznamu, protože vy se dozvíte, že pokud chceš DNS over HTTPS, tak jdi na doc.example.net, to je hezký, ale já potřebuji ještě IP adresu. A teď zase bych se musel tím nešifrovaným kanálem ptát na tu IP adresu znova stejně, takže on mi rovnou ten server vrátí tohle, ale zároveň mi řekne třeba 5 adres, ať si z nich nějakou vyberu a rovnou se tam můžu připojovat. Kdo to podporuje? Je potřeba zase zopakovat, že to je velmi mladý standard, nebo všechny ty standardy jsou velmi mladé, zhruba rok, ale ono se to nějakou dobu vyvíjelo, takže některé implementace už existují a jsou buď jako nekompletní, nebo to jsou starší varianty. Je potřeba jako ještě počkat, až to bude podporované v nějaké větší šíři. Na straně těch DNS serverů problém není, ani na resolverech, ani na autoritativních serverech. To se dá prostě nasadit, zapíšete to do zóny a funguje to. Problém je spíš v těch klientech. Prohlížeče umí dneska část toho standardu, každý trochu a různě, takže je potřeba se na to podívat. A už teď se to dá ale používat. Tady je příklad, můžete si to vyzkoušet, dig.https.www.petrkrčmář.cz, dozvíte se tohleto, jo? Dozvíte se, že tam je záznam typu HTTPS, ten server, že umí HTTP2 na portu 443 a přijedou tam i IPv4 a IPv6 adresa. Stejně tak je tam ten alias, když tam nedáte to www, přijede vám ten nulový, který vás přesměruje. Dá se to vyzkoušet, já jsem vyrobil takový test na test.petrkrčmář.cz. Tam běží na tom webovém serveru on poslouchá na 2 portech, na standardním 443 a 4433 jsem si vybral. A na nich je různý obsah, červený a zelený, jednoduchá stránka jenom.
A když máte prohlížeč, třeba Chrome, který to nepodporuje, tak samozřejmě pokud nezadáte ručně 2.4.4.3.3, tak přijdete na, na ten standardní port a dozvíte se červenou stránku, bohužel tady vám HTTP, nebo tady váš prohlížeč nepodporuje DNS záznam HTTPS, ale pokud ten záznam jako váš prohlížeč umí přečíst, tak přijdete na ten port 4.4.3.3. Chrome to podporuje ten záznam jen částečně a kouká jenom do toho ALPN, čili on umí koukat do těch portů, pardon, portů, protokolů, které umí. Takže on umí zjistit, že umíte HTTP 2 nebo HTTP 3 a rovnou vás tam připojit. Ale tu položku port on ignoruje. Naopak Firefox na to má vlastnost Network DNS Native HTTPS Query a tu má teď v nejnovějších verzích už zapnutou. Takže když si vyzkoušíte na tu stránku testpetrkrčmař.cz přijít z Firefoxu, tak se dozvíte zelený proužek a přijdete na port 4.4.3.3 automaticky, protože vám to ten záznam vás tam poslal. Safari na macOS to taky podporuje. Jo? Já nemám ani jedno, ale zeptal jsem se Ondry Caletky, který má služebního Maca, a ten to na tom vyzkoušel a říkal, jo, dobrý, vidím zelenou. Takže prý to funguje. A ten ECH, to je ten šifrovaný klient Hello, ten si můžete vyzkoušet, ten prohlížeče umí. Chrome od verze 117, Firefox od verze 118 a zase naopak Safari na macOSu to neumí, jo. Ale v Chrome i Firefox to podporují a na to existuje stránka tls.ech.dev, kde si to vyzkoušíte. Samozřejmě v té doméně je zase zapsaný ten klíč a ta stránka vám jako i řekne, jestli jste přišli s tím šifrovaným klient Hello nebo ne. A jak si vyzkoušet DDR? Tady je zase problém hlavně v klientech, zase nasazení na těch serverech je triviální. Cloudflare už má nějakou dobu podporu zapnutou, Windows si to od nějaké verze umí, tohle umí Apple v macOSu a i v iOSu na telefonech a tabletech. Android to taky umí, už od verze 11, dneska je aktuální 15, 14, něco takového. A 15, děkuju. A v Linuxu se to dá jako doplnit, ale v těch distribucích to není ve výchozím stavu zapnuté. Zase si to můžete vyzkoušet, když se zeptáte na záznam typu svcb na to speciální jméno podtržítko DNS Resolver ARPA, tak na tu IP adresu 1111, tak on vám pěkně odpoví a dá vám takhle obě ty možnosti, že se máte ptát na 1111 a umí buď DNS over HTTPS, což je ten první záznam, a to buď pomocí HTTP 2 nebo 3, případně DNS over TLS, to je ten druhý záznam. No, a je na vás, abyste si jako vybrali. A zároveň mám tam teda přijedou ty IP adresy pro to 1111. A máte je tady i nahintované v těch napovězené, abych řekl česky, zase v tom záznamu. Vidíte, že tam jsou 4 jedničky, 1001 a tak dále, IPv6 adresy. Jo? Čili zase pokud ten resolver, váš stub resolver v operačním systému nebo někde nadřazený vám tomu rozumí, tak je schopen takhle přepnout na to šifrované spojení pomocí jednoho dotazu hned na začátku komunikace a zbytek už není vidět. Tak, nějaký dotaz k tomu? Už tak poprosím na tak mikrofon. Já hned doběhnu s mikrofonem, mezi tím se zeptám já, a které ty stub resolvery tady to umí přejít na to šifrované DNS? V Linuxu, myslíš? Ano. Jo, no tak tam, pokud vím, tak to umí jenom PowerDNS. Jinak to zatím není, ale někdo říkal, že to někdo programuje do systemd resolveru, takže by to snad jako mohlo potom v těch distribucích být. Jako automaticky. Proč ne? Dotaz? Když jste říkal, že v těch hintech je víc IP adres, tak je to na klientovi, co si vybere. Takže když chci mít nějakou jasně daný pořadík, který má zkoušet, tak musím dát víc těch HTTP záznamů a různý priority, nebo jak na to? Jo, takhle, to by asi, to je zajímavá otázka, to nevím, jestli by to takhle jako bylo možné. Dobře, mám příklad z praxe, mám prostě web server, který má dvě přípojky, jedna je kvalitní, druhá je prostě náhradní a chci, aby normálně lidi šli vždycky na tu primární a jenom když je problém, šli na tu druhou. Jo, tak to by šlo mít opravdu víc záznamů, ale mít tam jako různé priority, čili udělat záznam s jedničkou a dát tam jenom některé IP adresy a záznam s 20 třeba nebo s 1000 a tam dát, tady je dotaz, Pepo, pravo.
Takhle by to určitě šlo. Rozdělit ty záznamy podle priorit. Uvnitř toho záznamu už se priorita nějak udělat nedá. Jo? Tady vidíte, že jsou ty adresy za sebou oddělené čárkou, ale to je stejné, jako když dostanete víc Ačkových záznamů z DNS, tam prostě taky neurčujete prioritu. Jinak tady je, pardon, to je něco jiného tady. Tady je příklad na ten DIG, Petr Krčmář CZ, HTTPS. Vidíte tady odpověď 0, čili že to je to, ten alias na www.petrkrčmář.cz, a když se podívám na www, tak skutečně dostanu tyhle ty informace. Dotaz? Já mám napřed dvě poznámky a potom hnedka ten dotaz. První je, že ten ECH, myslím, že je pořád ve fázi draftu a proto to běžně není v distribucích dostupný a my třeba v Red Hatu čekáme, až to bude finální, aby jsme to přidali do Enterprise distribuce, protože ta změna by v podstatě mohla být teoreticky nekompatibilní, takže to je hlavní důvod. Jasně, super. Potom druhá část, my v Red Hatu pracujeme na variantě systemd resolved, která se jmenuje DNS Conf.D a tohle bychom tam chtěli mít. Zároveň pracují chlapci v Network Manageru na v podstatě bratřičkovi toho DDR, to se jmenuje DNR a v podstatě je to option do DHCP, který podobné informace doručí klientovi víceméně podobně, takže on může bez toho, aby ještě proboval to DNS rovnou začít s tím šifrovaným DNSkem. Můj dotaz je, jestli nevíš o nějaké iniciativě, nebo jak si myslíš, že by to mělo fungovat třeba na command lineové utility, protože zmiňoval si jenom v podstatě browsery, a jak by měly ostatní programy tohle podporovat, například curl, který je vyloženě na web dělaný a pokud vím, tak to nepodporuje VGET a takové podobné věci. Jo, k tomu jako nemám konkrétní informace, ale mohli by to podporovat podle mě úplně stejně, jak to dělají ty prohlížeče, pokud to tam jako někdo napíše, ale jinak myslím si, že není důvod, aby to třeba curl nepodporoval. Úplně stejně může použít alias, stejně jako teď umí následovat třeba CNAME nebo následovat přesměrování, tak je to jenom další způsob vlastně přesměrování na úrovni toho DNS, takže doufám, že to tam jako dopíše někdo, protože to je podle mě jako dobrá funkční věc. Ale jako v jakém to je stavu, to bohužel nevím. Já bych se chtěl zeptat, jestli náhodou nevíte, když se v prohlížečích teďka otevírala se ta otázka DNS a DNS záznamu, jak, jestli někdo nevytáhl zase diskuzi k dané záznamům. Jo, záznamy typu TLSA neboli DANE, to se pořád točí dokola, vždycky se to objevuje. Prohlížeče to nepodporují, podporují to třeba mailové servery. Já jenom rychle řeknu, co to je. To je možnost uložit si otisk klíče nebo certifikátu do domény. A mimo jiné na tom pracoval taky Ondra Surý, tenkrát ještě v CZNiku, dneska v ISE. A myšlenka je taková, že v ideálním případě se jako obejdeme bez certifikačních autorit, ale vyrobíme si certifikát sami a jeho otisk si dáme do zóny, kde si ho klient vyčte a připojí se, bude tomu certifikátu věřit a všechno bude krásné. Má to problémy dva. První, že to zase z hlediska těch tvůrců, prohlížečů zdržuje, že to je zase dotazy navíc a to oni nemají rádi. A druhý problém, který si myslím, že je ještě větší, je, že to vyžaduje DNSSEC. A to, jak na straně toho autoritativního serveru a celé té domény odkořené, aby to bylo podepsané až k tomu, aby ten záznam byl důvěryhodný. A zároveň ale musí být podpora i v té místní síti. A ta pokud by nebyla, tak vlastně co ten klient pak bude dělat? Že? On se dozví, buď se nedozví žádný ten záznam a nemůže se nikam připojit, anebo se dozví ho a bude nějaký poškozený a pak se mu nedá věřit. Jo? Podpora TLSA jako padá s tou podporou DNSSECu, která bohužel jako není, u nás je poměrně velká, ale taky to není, jako je to jenom něco přes 50% na doménách. Dobře, ale tam, kdyby klient jako moc chtěl, nebo ten provozovatel, tak si to tam přidá, ale horší je to u těch klientů, kteří nejsou schopni ovlivnit tu místní síť, jestli jim ten DNSSEC bude dávat. Jistou naději nám tady dávají ty protokoly DNS over HTTPS a podobně, kdy si ten prohlížeč může sám šáhnout do toho záznamu někam na nějaký důvěryhodný server, pokud je, tady mi vyskákaly nějaké zprávy, pokud je důvěryhodný,
ten server. Jo, je tam hlavní problém taky s tou důvěryhodností. Jo. Jako vy se zeptáte někde vzdáleně Google nebo někoho v Cloudflareu na nějaký záznam o tisku certifikátu, on vám ten záznam dá a vy mu musíte věřit, případně si musíte ten podpis ověřit sám, pak je to v pořádku, ale jinak mu musíte věřit a pak se připojíte do banky třeba pomocí toho otisku, který jste dostali někde z DNS. Jo? Takže tam je to jako, je tam spousta proměnných, který ten klient nedokáže ovlivnit. Jo? Zejména to, že se může ptát vzdáleného resolveru přes celý svět a resolver mu jenom řekne, jo, ten otisk je v pořádku, já tomu věřím, tak a ty věříš mě, tak tomu věřme. Jo? Tak je to takové, má to spoustu takových jako nedořešených problémů, kvůli kterým se to nerozšířilo masivně. Je to podporováno v mailových serverech. Dneska, asi jenom včera, oznámil Microsoft, že někde v nějakém svém exchange to zapnul všem. Takže pokud si ty mailové servery vyměňují poštu a jeden z nich, ten cílový, signalizuje, že umítl s A a že musí být certifikát takový a takový, tak je tam bezpečnější ten transport. Tam to funguje, protože to není v těch klientských sítích, ale je to v datacentrech, kde DNS většinou funguje bez problému. Máme ještě čas na jeden dotaz? O poslední dotaz poprosím, jo? Dobře. Neviem, či si to spomínal pri HTTPS alebo pri ECH, ale že je tam možnosť uložiť si vlastne verejný kľúč. Je to súčasť ako záznamu, alebo je to zvlášť, povedzme, text record? Je to súčasť toho, tady to je TLS ECH DEF. 4. TLS ECH DEF. Tady normálně, když se zeptáte na tu testovací doménu tlc.ech.dev, tak se dozvíte ten záznam typu HTTPS a je to to, co jsem říkal celou dobu a je tam tady v tomhle případě teda jenom jediná položka, a to je to ECH s tím klíčem a s tím algoritmem. Samozřejmě by tam mohlo být ještě port a ALPN a všechny ty další věci, on tam má jenom tohle. A když se na to podíváte v ECH tady, tak on vám udělá takhle test rovnou, jako že ví, jestli na co jste se ptali a kudy jste přišli a tady vám rovnou řekne, používáte ECH, jo, čili se to takhle dá otestovat. A ten záznam je takhle hezky vidět v té doméně, že tam fakt je. Jo, je tam ten klíč. A samozřejmě Wiresharkem, kdybychom se podívali, ale tak to nemáme prostor, tak bychom viděli, že ten úvodní paket, který běžel z toho Chromu, tak už byl zašifrovaný. Dobře, tak jo, moc děkuju za pozornost a užijte si OpenAlt. Díky. Díky.